12 let, co máme koníky. Před 12 lety v tento den, 8. dubna, jsme si je přivezli, nebo nám je přivezli sem na ranč. Časíka a Maggie. No a tak jsme si říkali, pardon, že jsem tak udechaná, jdeme do velkého kopce, že je povedeme na novou pastvinu. To by bylo vhodné. A my vám to natočíme, protože určitě budou mít velkou radost, teda aspoň doufám. Megulka. No, tak na počasí dneska jsme neměli úplně štěstí, ale naštěstí přestalo pršet a jsme Jessica a tam je Lexíka. Hele, teď nás spatřil, teď nás už o nás ví. Jessica, je to úplně jedno. No čau, holka. Tady na padelková, no. A tamhle vzadu. Co je kovboji? Samý bodláky ve hřívě. Vidím bodláky pěkný, to sluší. Jsi udělal to, viď? Účes pěkný jarní. Máš normálně toho jednorožce. Tamhle se taky. Na tom už pracuje. Pěkný, pěkný jednorožec. No tak hod bude mít takovou pěknou výzdobu na pole, viď? Pěkný, pěkný, tady vidím dříve má. Jak ty máš, tak dále podělá, jak mi spadne. Já vím, no. Vidíte se na mě, jak vypadám? To ani není vidět na tom GoPro, jaký tady mám pěkný, jaký tady mám pěknou výzdobu tady mám. Ty vogo, tak to jo no, tak to jo. A my vyrážíme. Jsme pěkně špinavý, pěkně chlupatý. A pěkně nadržený z toho, co se bude dít. Takže ideální stav, teď konec na koně bez sedla. Já tady počkám, takže nepoběžej. No až pomaličku. Dobrá. Nejmí něco dobrýho. Teda to sviští docela. Ty chlupy. A můžeš to zamít koštětem, no? No, to bych chtěla trošku. Koštětem, jo. Musí to vlastně právě pak očištěj. Tady probíhají poslední úpravy, přezouvání. Jsme nějakou učesaný. Někdo nasedlaný. Já pojedu teda bez sedla. Káťa Nextíka povede. Každý jsme si to udělali, jak by nám to bylo nejvíc příjemný. A vyrážíme. Už se těším, jak budou koníci reagovat na novou pastvinu. Lezní se. Lezní se. Ano, lezní se. Jen trošku dál od vás, to nebylo pak kvůli nám, tak vyrážíme. Musíme projít přes vesnici kolem silnice. Jessica už je daleko před námi, protože je velice nadšený, že se někam jde. Oni už to vědí, oni už to tušejí, kam se jde, takže jsou hodně nadšený. V tom jediném bahně, co tady je. A Nexti teď zrovna nevypadá, že by si chtěl nechat dobrovolně sundat. Tati, ty jsi mu nesundal padelku!
No, tak to nevím, Káťo. Tak, super. Máš něco dobrýho? A je to. Krize zažehnána. Tam, jak se tam mezi nima pasej, mu to úplně jedno, viď? Akorát jsou ty nadržený z té trávy trochu. Už jdou. Za uve fruik nima ja niftovan ting nikun ting nari Tampaya katos ake a katos et kontalana veruta jasi Za uve fruik nima ja niftovan ting nikun ting nari Tampaya katos ake a katos et kontalana veruta jasi Za uve fruik nima ja niftovan ting nikun ting nari Tampaya katos ake a katos et kontalana pomaličku si dává na čat. Tady u toho s náma, viď? Resinka! Jsi veliká holka, viď? Jsi veliká holka už. No tak já se s vámi loučím dnešního videa. Tady takhle máme pesana, tady máme koníky, jsou spokojený, na zeleném, mají velký prostor. A pokud se mě vždycky ptáte na to, s čím já souhlasím nebo nesouhlasím, tak si prostě myslím a upřímně, i když to takhle vidíte, jak to jako funguje, tak prostě koník nepatří podle mě do boxíku, nebo aspoň ne na 24/7 jenom v boxu. Myslím si, že na takovémhle ustání jsou prostě koně nejšťastnější. Ale to je samozřejmě každýho názor a věc. Samozřejmě chápu, že starší a nemocní koníci nebo koně, co jsou na to zvyklí, šlechtěný, nemůžou být na takovémhle režimu. Ale prostě, když vidíte, jakou mají radost a prostě jak jsou tady venku šťastný, tak prostě je to paráda. Tak jo, tak se mějte krásně a čau.